Díky, sledi, vítejte u dalšího videa, mým jménem Arvix a dneska tady máme další item, že vás společně s Bigem. Čau, Bige, ahoj. Čus. Hele, minule jsme dali remízu, takže dejme tomu, že dnešní hra rozhoduje i o té předchozí. Jo, aby to bylo jo, trošku zajímavější, jo? Aby to bylo trošku zajímavější, tak dnešní hra rozhoduje i o té předchozí. Nebudeme to jak budatovat, startuju teď. Crimson Fence, kam to je v Nedru, ne? To je v Nedru, ne? Počkej, cože máš? To je z Nedru, ne? Počkej, cože máš, Barbe? What? Já mám actually šanci, tak to počkej. Já jsem dostal insane blok z Nedru jako první item. To je taká lucky, Barbe. What, to nemám jakože, pokud bych tady našel rychle lávu, tak teoretická šance je, že jo? Ale ta šance je fakt jako nulová, protože nemám irony. Musím udělat, jak se dělat? Ne. Ok, já na tom taky nejsem dobře, Marve. Co máš za blok, Bige? No, já bych rád podotkl, že jsme uprostřed zimního biomu a já potřebuji najít poušť. Jako asi poušť nerostou úplně na stromech, no to je true. To jako je tak pravda, Bige. Tak to máme velmi na nic, ale aspoň se nemusím bát, že když to nezvládnu, tak ty to nejsiš, že asi taky nezvládneš. Jakože hned první blok, kamo, kdyby to byl třeba, víš co, třeba pátý blok, kdy už máš irony. Tak jako jo, potrejhardíš ten nedr, ale já se jdu natěžit prostě resources, to jako, nevidím to moc nadějně, vidím to dost jako, právě naopak beznadějně tohle se začátek, není to vůbec dobrý v Bigouši. Já to jsem velice smutnej. Z čeho se dělala terakota? Že já mám jako teoreticky šanci to udělat, že já jenom musím vlastně vypít zelenou terakotu, takže já kdybych našel poušť, tak mám víceméně win. No, kdybys našel poušť, tak máš ven, ale já pevně věřím, že to nenajdeš. Jak, jo, on je to vlastně sklé. Mám tě rád, Bige, ale doufám, že nenajdeš poušť. Asi, já tomu dám šanci, ale já se nevzdám. Ale ty stejně ty terakoty potřebuješ 8, aby si obarvil, ne? Pokud se nepletu. Takže potřebuješ docela dost kleje. Nebo se dá obarvit terakota jiným způsobem? Klidně mě oprav, kámo, ale já o tom nevím. Já myslím, že budu potřebovat právě 8, no, ale jako kdybych to vždycky našel někde blízko poušť, tak je to reálný. Je to jako, není to nereálný, ono jako vypálíš to rychle, když si potom natěžíš to, že jo, když si potom natěžíš klej a víc pecí. Jo. A já tomu dám nějakou chvilku, jestli najdu použ, asi ne, tak se taky půjdu natěžit nějaký resources. Můžeme se domluvit, že pokud ani jeden nedáme, tak to nebudeme vypínat a budeme rovnou pokračovat, if you want. Jo. Ok, tak jo, dobře, domluveno. Musíme to domluvat předem, ne, jakoby, bylo by to nefér, kdybychom se domluvali sekundu jo, před konce. Jo, právě no. Protože to by potom byli v komentáři lidi, ty jsi to zbyt nedomluvil, nechal se domluvil puštěný, Marvek si provádíš, prohrál si. Takže máme to domluvený, čo? Jo, si. Lidi, máme to domluvený. Máme to s Bigem domluvený, což je velice důležitý podotknout. Já potřebuju jenom to zelený barvy, nějak je to fakt docela easy. Našel jsem sugarcane, to se radši vezmu, ale aktuálně úplně nepotřebuju. Já jsem se jenom, hele, našel jsem polárního medvěda. Máme jako doslova ten nejhorší možný spawn, podle mě. Oj, když měli jsme i horší, to tak asi kecám. Měli jsme mnohem horší spawny, kde jsme bojovali o jediný dřevo, kámo, doslova. Jo, to je pravda, to je pravda. To byly o hodně horší spawny. Tohle je ještě zlatý spawn, kámo, no je zlatý. Tak já se netěším rovnou nějaký uhlí, ať mám. Hodil by se mi irony, ale nevidím tady žádnou caveku a snažím se dostat pryč. Ale ono není ani tak od věci, že já vlastně hledám poušť, že já se aktuálně z tohohle biomu stejně budu potřebovat dostat, protože co mi to hodí, co je to jediné, co by se mi tady hodilo? Sníh? Možná spruce wood? Já jsem si spruce wood vzal na cestu pro jistotu. Protože ono hledat ho potom by bylo poměrně náročný, že jo? To definitivně. Ale rád bych jako se dostal ze zimního biomu a zatím to moc nevypadá. Hlavně máme špatný server, musím koupit nový server, protože tady hrozně pomalu loaduje ty čanky a hrozně mě to tiltí, kámo. Okej, prosím, já jsem tu poušť. Hele, jako výhoda je, že jsem našel pumpkiny. To beru jako velkou výhodu, protože na pumpkiny jsme párkrát selhali. To je fajn. Já jsem si radši dva, kdybych něco pokazil. Já jsem pumpkin dlouho neměl, to, ale nechci to zakřiknout. No ono právě, ono jako mi to nemusíš, ale lepší ho mít v inventáři, máš potom nějaký větší klid v duši. Což je velice důležitý pro tuhle minihru, nebudu ti lhát, je to velice důležitý. Potkal jsem tolik ledních medvědů, že kdybych se každou dostal stovku, jak jsem multimiliardář, tyjo. Já se nevěděl ani jednou, ale já teďka pluju na loce někam pryč, protože tady nic nenajdu. Já běžím a snažím se jakoby spotnout nějakou kejvku cestou. Což by pro mě bylo poměrně výhodný. Ale vypadá to, že taky přejdu na loďku, je tady voda kolem. Já jsem našel třeba nějaký 10 moře. Sekund. Já jsem vzal uprostřed ničeho. Prosím, ať tam něco normálního, prosím. Já taky. Smithing table. Oh, ne! Ježíš, to je tak strašně jednoduchý, ale to nejhorší, co by tady mohlo padnout. Co ti tam padlo? Mně padl oak wood uprostřed oceánu. Jakoby... Je to blbý, já mám smithing table, na který potřebuji dva irony, takže já si koupu, mám iron, nice. Ach jo. Pogánek. No, kurby nemusel být takový problém, ale...
No problém nebude Oakwood, nemůže... ale problém bude najít jakoby normální biom, podle mě. Právě. Není problém, rovnou si vypálím víc Ironu. Ale tady to vypadá trošku nadějně teda. Počkej, ale ne, tam tady, ale tady nebude Oakwood, sakra. To je v pořádku, Biggie, nepotřebuješ Oakwood, na co? Prostě... Jo, na co? Jako když už si prohrál na maso z krávy a na lososa, tak si myslím, že si prohráš na Oakwood, tak to bude ultimátní ponížení, Biggie. Jakože ultimátní. Já jsem... Yes! Aj. Mám pocit, že Biggie ho našel. Že? Paráda. Gratuluju, Biggie. Tak. Hned se cítím líp, Marve, hned se cítím líp. Tady chápu. Prostě v celém tom, tady v celém Akácia Biome byl jediný Oakwood, já jsem ho našel. Gratuluju, I guess. Já už to můžu klidně vycraftit, jestli se to craftí takhle. Jo. Ale asi ještě nechce, asi tomu dám ještě čas. A zkusím jo, někam tady, doplavat. Taky, já tady taky potřebuji něco pohledat aspoň. Jako podle mě mám ještě tak 2 minutky, což je docela dost času. Jo, to určitě je víc podle mě. No, spolíhat na to nebudu, Bigge. Ale mohl bys to dělat klidně jako na posledních pár vteřin, to nezvedl. No tak Marvel, je to pro content, trošku ať je to na finále. Já se snažím být nějaký bavím, plavu teď po moři, pokud nic nenajdu, tak jsem pytle a budu se muset potom jít hodně hluboko, abych to vykraftil. Ale doufám, že něco najdu, snad nebudu mít jako smůla jako ty, to by bylo značně nepříjemný, protože jako sorry, ale ten náš biom, zimní biom je totálně pointless a totálně k ničemu. Jo, to je no, to je no. Já jsem aktuálně skočil do kejvky, která nikam nevede. Takže já tam nejsem úplně dobře teďka. Jsem to docela jumpoval zbytečně. Máš to bude Stone Age, halo? No, jsem trošku pozadu. A to je v pořádku naprosto, Biggie, to je naprosto v pořádku. Není, to je hodně špatný. Já začínám mít strach, že jakoby to nebudu úplně dobře stíhat, já jsem uprostřed oceánu. No, Marve, to je blbý, to je hodně blbý. Nevím, jestli jsem svůj plán domyslel jako do posledního detailu. Já přemýšlím, jak já se tu ty vole jako dostanu. Nic, bo já jsem se vypotřebovat svůj koblostone. Malý ostrůvek, našel jsem poušť, reálně jsem našel poušť. Nebo ne? Ty děláš srandu. Je to poušť, ne? Jo, vypadá to jako poušť. Jo, našel jsem poušť. Dobře, poušť beru jako pozitivum. Takže tady si jdu vycraftit svůj blok. Marve, ještě počkej chvilku, ještě koně chvilku počkej. Ne, pořádku. Tak dobrý, ne, Marve, počkej, ještě chvilku, ještě mi dej chviličku. Mamo. Kamo, ne. Ježiš. Ne. Jejda. Tak tohle se tohle by nemuselo být tak špatný, ale... Já mám pork chop, já potřebuji zabít prase. No tam mám možná horší, já potřebuji najít sunflower. A jo, slunečnicku, slunečničku, Slunečnici. Jo, to jsem chtěl říct, Biggie. jo, Marve, určitě, chápu tě. Slunečnice. Slunečnicku. Ne, jak se... Slunečničku. Ticho, pojď. Ok, musíme najít prase, musíme najít... Padá pork chop z prase, ten z krávy, že jo? Z krávy padá... Počkej, Marve, jsem trošku v intenzivní situaci. Dobrý. Jo, myslím, že asi jo. Jo, vidím prase. No, já nevím, já potřebuji najít biom na tu slunečnici a to nebude tak úplně jednoduchý, jak by si jeden myslel. Mám pork chop, nice, ok, funguje to, výborně. A našel jsem docela dobrý biom, akorát mě tady atakuje až moc mobů, což mi nepřijde jako až tak jako pozitivní. Pořádno ovci, tak to tady seknu po cestě. Mi neříkej, že já tady, že to je tak obrovské akácie a biom tohle. A seknu asi taky ovci pro jistotku. Že to je tak strašně obrovský akácia biom, to si děláš. My jsme možná ve stream biomu, kámo. Ale je to možné, on je fakt jako velký. Ježíš ne. Protože já jsem šel ze stěžního biomu, plaval jsem přes moře a doplaval jsem právě k poušti a akácia biomu. Já jsem tady minul teďka velkou kejvku, do které nemůžu jít, protože potřebuji najít sunflower. Ten je příjemné, samozřejmě. Tady mám reálně strach, že ho nenajdu. Já doufám, já jsem fakt rád, že jsem našel ten pork chop. Z toho jsem měl obrovský strach, že ho nenajdu. Ale jako ty vole, pork chop je zrovna nejsi jako hrozný. Jako není tak jednoduchý, když jsi na poušti, víš? To je trošku jako stresující mírně. Ale v pořádku, našel jsem ho, není problém. Řekl bych, že sunflower je asi malinko horší v mé situaci aktuálně. Nebudu ti lhát. Nechtěl bych být ve tvý situaci aktuálně. prosím, já potřebuji aspoň ten biom. Nějakou louku krásnou prostě. Bylo by pok, kdybych našel sunflower rychleji než ty. Protože já se snažil se nějaký zakáci a biomu. Protože se mi tady moc nelíbí, aby byl upřímný. Ne, taky ne. Já nevím, jestli to reálně dáme, jestli nebude lepší. No, irony se může natěžit jinde. Budeme muset skipnout a dát tomu šanci. Takže skipuješ, jo, sunflower? Ne, sunflower neskipuje, já skipuju ty irony, co jsem našel. Jo, takhle. Ale vůbec se mi to nelíbí, dělám to hodně nerad teda. No, to ti věřím, hele, to ti věřím. Tady jsou další, to je tak lákavý. Já jsem našel další poušť, kámo. Není možný. Jak jsi mohl ty nenajít jedinou poušť? Nevím, já si natěším trošku akácia třeba.
Oh, bože, tohle se mi tak strašně nelíbí, protože tady tolik mobů ke všemu. Prosím, jednu sunflower, jednu. Tak jsem taky našel pouk, no to je super, že dám sunflower. Bože, to tak strašně špatný tohle. Pro mě je to dobrý, Vige. Kam já jsem dokonce našel lava lake. Kdybych potřeboval do nedru, tak tady mám možnost poměrně dobrou. Já jsem tak strašně v háji, tečka. Já mám tak strašně špatný start, ale tak strašně. Ale tak... Já vůbec nic nemám a potřebuji najít jednu blbou kitku, když jsem uprostřed pouště. Bege, ber to jako, že je šálek z půle plný. Což znamená, že když to by si nedaří, tak mě ano. To jsem fakt ráno, jsem... Tam jsem nadšený. Mám potřebuji nějakou hudbu, která mě ví... Ježiši, já jsem tak strašně Pravisko je blízka. To si děláš, že jak dělá teplý kámen, když padá? Mohla mě trefit bičku. Poisonem. Já teď teďka Marve, tady běhám spolu srdíčkem a střílí po mě skeletoni. Marve, já jsem tak na... Já nemůžu být v horší situaci. To věřím. A vůbec mě to nezajímá, Big Gang, klidně umři. Vůbec mi to nebude vadit. Předpokládám, že teď, když to nedáš, tak to stopnem na chvilečku. Jo. Já mám tady docela dobrý setup na vstup do nedru. On tady tak docela dobrý setup na to umřít. To je dobře, ne? Bože, tohle je tak špatný, protože tohle je tak špatný. 10 sekund, Big Gang. Oh yes. Ach jo, já jsem radši nevzal ty irony. Blbá sunflower, zrovna jsem tady. Kámo, ještě že jsme to stopovali. Já jsem měl keratona stick, takže... Já jsem měl taky keratona stick. Fakt? Jo. No ale já teďka stejně budu muset přeplavit asi oceán. A nebo já bych možná počkal. No, ty vole, takový. Marvě, potřebuješ něco udělat nebo něco? Já teďka jako... Jakoby kromě toho, že tady mám asi 833 skeletonů, tak jako pohodě. Já se kdyby se někam na stromem měl klid, můžu napsat. Takže můžeme startit? Okej, okay. Ale jak budeš ready, tak asi můžeme, no, ale já jsem teďka stavnil prostě do moře. Akácia boat, yes, jo, akácia dřevo u sebe. Jsi tak strašně lucky. Ne, na banner potřebuji vlnu. A banner je v pohodě, Big. No, ale já mám cyan banner. Proč jsem znovu našel ten vypatlaný sněžnej biom? To je utrpení tahle mapa. Jak se dělá cyan barva? Hele, vesnice. No, ale víš, dělá se z modré a zelené. Tak už si našel, že jo? Takže předpokládám, že jsi tam vzal kaktus. Teďka plavu zpátky v poušti, protože jsem našel v scéně ten zimní biom, takže já se musím vrátit. To je docela náhoda, že jsem zrovna ve vesnici, kde je tolik vlny, kámo. Já potřebuji ale to najít. Stejně potřebuji vzít kaktus nějaký a půjdu trochu jinak. Kámo, oni ti mobové tady za... Dobrý, vezmu kaktus. Proč? Marve, hovoří, yes. To se mi líbí, Marve, co se děje? Kamo, já jsem se schoval k villageru do baráku a oni otevřeli dveře a pustili tam zombíka, chápeš? Malýho zombíka tam pustili, tak to je mi zle, kámo. To jak se mohlo Kámo, nebude, já vstoupím zrovna do baráku sebevrahům, chápeš? To se ani možný, ty vole. Vyspi se. Já bych se rád vyspal, ale my jsme na serveru 2, víš? A už začíná den, už je to v pořádku, už můžu pomaličku vylézt a jdu hledat mrkve, jo mají mrkve, nice. Vstávej! On fakt vstal? Já nezbírám aspoň kytičky tak... nějaký tady. Bože, já jsem tak strašně to není ani možný. Au! Marve, tohle je asi tvoje, já reálně nemám podle mě šanci udělat cyan barvy, na to až najít tolik ovcí na to. A nechci to, nebudu to ještě vzdávat, ale... Na to jsem prostě pouště, jak to v pochybu docela. Tohle je hodně rychle, jaj ten shuffle. A vačí, a co máš vlastně ty tečka? Mám to hotový. To je super, no. To je, měl jsem akácia bout přece. Ora. Proč jsem se znašel akácia bojom? To jak si něco hele, normálního. Hele, ender perlu. Lol. Beru to zpět, tohle ten nejhorší seed v historii všech seedů. Pro mě docela pohodě toho jsem si. Zimní bojom, poušť akácia. Než fakt není nic jinýho. Já mám normální bojom. Jak já všemu nemám moc ani šanci jako sehnat modrý barvivo, no to je... Nezávidím ti tvojí situace. Volnu nějakou mám, ale... To prodáváš, bráško. Nic moc. Drahý, kámo. Drahý. A se jdu porozlídnout zatím. Použiju svou enderpearl, doufám, že nebudu potřebovat. Ale předpokládám, že vzhledem k tomu, že... Hele, našel jsem sunflower. Bigé? Haló. Mám tady asi třeba 100 slunečnic, kámo. Marve, drž, bo. Jako, reálně tady třeba 100 slunečnic. Marve, já to nepotřebuji vědět, to nevím. 2500 bloků od spawnu, ale no. Máš jednu minutu, to mě utěšuje, četno, to mě utěšuje. Já mám taky blbý pocit, že to nesíháš, bigouši. Marve, jak dlouho ještě tenhle item žafl? 18 minut? Ach jo. 18 minut a 50 sekund natáčím, jako by, no. Jako to osoba... Omlouvám se všem svým believers, které jsem zklamal. Ale tohle je za jednu minutu nereálné stihnout. Řekni mi jsou řadky.
Proč? Já si užiju víru. Tam já bych stejně nebyl šanci do běru na to já si trůno. Nebo že bych použil jeden příkaz, lomeno TP. Nemáš OPčko. Pane, gratuluju k tvé výhře, gratuluju. To se byla nejrychlejší výhra v item shufflu ever, podle mě. Jinak hodil mi to materiál chicken teďko. No nic, Bigge. Dnešní item shuffle se mi podařilo vyhrát poměrně rychle s přehledem. Cashpy dáme si odbetu, mějte se krásně dámy a panové, Marvix.com, Storbromucho s merchem, uvidíme se ní příště a zatím, ahoj! Čus.